Takže čau lidi, mé jméno je Martin a vás chci přivítat u nového videa opět z Fortniteu a dneska jsem tu s Martouskem, ale vy ho nebudete slyšet, protože on má něco s mikrofonem, ale zahráme si dua. Ano, už nám tady mává. Mě slyší teda. Tak jo. A nezapomeňte dát tak třeba 2 lajky nebo 1, musíte ho moc vážit. A nezapomeňte dát odběr a zvoneček. Tak a už jsme ve hře a budeme padat. Jo, aha, to lagují chvilku. A označ Salty Springs, pokud mě slyšíš. Martovsku, jo, dobrý, slyší mě, takže v pohodě. Když tak jsem možná načetli textury, ale to jako v minulém videu. A já jsem lagový. Skvělý. No dobré. A musím si to vždycky dát na 30 fps a jak se mě to občas naběhne. Že jo? OK. Takže. No, skvělý, no. Jsem v prčicích, protože nemám načetli textury. Laguje se mi to. Protože jednou načetli. Maria. To je teda skvělý. Tak já nevím. Já nevím, co budu dělat, jako. Protože... Je dobrý, už to je v pohodě. Už je to v pohodě. No, děkuju. Ok. Aha, možná to bylo tím pingem, ale tak. Nevadí. Balonky, když tak je tam typci, ok. Asi nejspíš, protože... Proč by to... Tam hledá, bacha. Ten nový skin, jak přidaný. Ne, já jsem tady nemohl stavět. Nevadí. Jsem neměl načetli textury, abych je možná rašla, ale... Měla načetli textury, tak je to špatné. Když tak, když nemá... Bacha. Škoda. No. Doufám, že to tu hru to můj načetlí. Jak to?
No. Smůla. Smůla. Už jsem tady. Omlouvám se lidi, ale potřeboval jsem vykonat svoji potřebu. A nic. Jak se vám líbí můj nový skin Maven? Jako asi nezumřeme. Se líbí teda. Tam nemám načetli textury, takže já si myslím, že nepůjdu. Mám k tomu ještě ten nový krumpáč, který se mi líbí. Připomíná mi to kosu, nevím proč, ale tak jako proč ne? A když tak se omlouvám, ale vy ho neslyšíte, ale já jo, to mám jako, já to mám nějaký to zabugovaný, tak se tak omlouvám, já ho slyším, takže když budu povídat k němu, tak se omlouvám. Máš nějaký loot? Po tobě někdo střílí? OK. Fakt se vám strašně omlouvám, ale s tím už nic nemůžu udělat. Zlatá pampička. Ježišmarja, tady je toho teda, jestli to musí se sbírat. Ale tak. Ciky, takže čauko. Nemáš rift nebo tak? Hele, tohle koule, tak asi vezmu, že jo, proč ne? Chyba jen tak koule, Martousku. Aha, no to je jedno. Ty tam máš dělo, ale je to blízko, jo, tak. Hele, jsi tady. Cože? Co tam mám? K čemu jsou balóníky? Nejsou. Jaká? Aha! Co se divil, kámoš? Jako fakt? Tak to je jako, uvažuji jako, ale jako co? Seber si tu gulu.